Vážená redakce, při posledním vyhlašování témat bakalářů mě zaujalo téma ta rozkošná mateřská dovolená. Sama jsem toto rčení slyšela doma velice často ještě s přídavkem: co ti doma chybí? Když si to budeš organizovat a myslet při práci, tak je to úplná hračka. Ještě nakrájíme masíčko pro Teresku, Davidkovi kaši. 1, 2, 3, 4, 5, tak. A už budete mapat. No, ježiš, tady jsem to pálí. Teresko, kde pak si? Budeš papat? Ty upadáš zase. Pojď, musíš se ho neumět. Pojď, jinak to zase bude studený. Máme tam židli? Máme. Tak. Vodná holčička umyje se sama, ano? Ano? Tady máš mejdlíčko. Neplač, Davídku, já už běžím. Neplač. Tady máme brindáček. Pojď sem, malá. Neplač, můj kočičko. No. Je to v pořádku. Co jsi to provedla? Ty to bylo čistý a suchý. Je dobrý. Prosím. Jo, ahoj. Bože, tišej. Teresko, co jsi to tady provedla? Já se snad z vás zblázním, to není pravda. Teď si vysypala pudr. Zničila si mě pudřenku. Pojď z toho ven, pak ho nedu. Ještě nás stejně. No, vinec. Můžu tady znova vytírat. No, Vašek se ještě do toho zavolá. Přednosta fyziky s profesorem matiky váleli se po zemi. Ahoj! Pojď sem. Co je k večeři? Miláčku, co je? Co je k večeři? Špenát. Přepálený. Připálený. Já se celý den dřu, živím rodinu. Ty mě ani nepřivítáš, jak to, že připálený? Stačila jsem ho podlejt. Ale prosím tě. Tereska vařila, dala do dřezu. Kečup, vajíčka, mlíko. Musela jsem jí vykoupat. No. A proč si ji nechala zase bez dozoru? Víš dobře, že na takový plejtvání nemáme prachy. A Davídek seděl na nočníku, když ho nechám bez dozoru, tak spadne. Prosím tě, nemohla bys laskavě aspoň stát? No, víš, že se na tebe celý den těším. Já na tebe taky dobrou noc. Miláčku! Spát si snad mohla odpoledne, když si uložila děti, ne? Ale prosím tě, když jedno spí, tak druhý řve. Jsou se cvičení. Jsem to odpoledne peru a kmitám v kuchyni. Co je kromě toho špenátu? Já ho nechci. Chléb a sýr. To je všechno otázka organizace práce. A hlavně myšlení při práci. A nemohl bys mi někdy pomoct, Vašku? Evin muž s nima chodí na procházku a Jiřiny aspoň koupí. Prosím tě, Evin muž. Co mám já podle tebe dělat dřív? Mám semináře, mám studium. A teď dělám toho tajemníka. Nádobí by se snad po sobě uklidit mohl, ne? Miláčku. No to. No nebuď malicherná, teď ta vteřina tě přece nezabije, sebereš nádobí dál. S dovolením. Tak řekni něco. Nemůžu. Já bych na tebe musela ječet. Jednou je to nádobí, po druhý jsou to noviny v křesle, který Davídek roztrhá, já to potom uklízím. 1000 ztracených vteřin. Miláčku, jako žena matematika bys neměla říkat takový nesmysly, jako je, jak jsi to řekla, 1000 ztracených vteřin, protože... Ano, miliony ztracených vteřin. A v noci k nim taky vstávám já. No, mě nechtěj, nezvou.
Protože na ně vrčíš. Miláčku, když mě někdo o půlnoci zbudí, no tak na něj nemůžu tokat jako tetřev. To by vrčeli svatý na mostu. Necháme toho. Kdybych se dostala aspoň k něčemu svýmu. Anglinu jsem nedělala jak dlouho. A gobelín taky. Já vím. Máš to těžký, chtělo by to něco lyrického, viď? Byl pozdní večer, 1. máj, večerní máj, byl lásky čas. Hrdličím zval ku lásce hlas, kde borový zaváněl háj. Slyšíš? Neslyší. Na čem to pracuješ? Co? Nic. Co je? Máš nějaký průšvih? Takže ne, jak jste to zvládli, když byli děti malí? Normálně. Moje žena se starala o děti a já jsem pracoval. A proč jste se teda rozvedli? Protože moje žena nikdy nepochopila důležitost mojí práce. Rozumíš, já jsem ji nechal schválně doma, aby děcka měli všecko a my, aby jsme měli čas na sebe. Jenže když jsem se vždycky vrátil z práce utáhaný jak zvíře, tak ona, já nevím, jak to dělala, prostě chtěla, abych dělal robota, takže jsem dělal pračku a myčku a mixér a co bylo potřeba v domácnosti prostě. Ty jsi nechal líbit? No právě, že nenechal. Takhle to dopadlo. Víš, a přitom si myslím, že to byla třeba volovina. Teď, když jsou kluci větší, tak jsme si mohli žít jako o kočičkách. Jenomže to by bývala musela aspoň trochu pochopit. Proč si k ní teda nevrátíš? Proč? No. Protože si vzala takový poslušný jelito, se kterým si může vorat jak chce, ten dělá všecko. Všecko. Ten dělá ty tapety a police a takový ty mužský práce. Ale on vaří, on pere. Jo. Pánové, nebudete tomu věřit? Ten chlap žehlí. Žehlí, skutečně. No já jsem totiž ženský z nás chtějí udělat otroky. Ale ty nekecej, ty jsi svobodnej, ty o tom nic nevíš. No právě že jo, a nenechám si to vzít. To vy dva jste vyměnili život za handrkování, kdo vynese kýbl. Prosím tě, mě do toho nemontuj. Ale jen se nedělej. Ty bys si moc rád zase do toho vlez, víš? Ale no, ono prostě... Tereza taky zrovna nechápe, že člověk přijde domů znavenej a... A kdo u vás vlastně podával žádost o rozvod? Olina. No a předtím, jo, byla nějaká, víš, taková jako předrážděná. No to víš. Rozčilovala se, hysterčila. No ale pak najednou stichla. No a já vůz jsem si říkal, tak je to zase všecko v pořádku. No a pak ona podala žádost o rozvod. No víš, tehdy jsem byl ještě takový, no. Dneska už to vím. Víte, kde je ten zakopaný pes? Víte? No. V naprosté nelogičnosti ženského myšlení. Přesně. To je elementární nedostatek ve schopnosti zorganizovat si práci. Ano. No. Podívej se, chlap ve stejné situaci, co udělá? Naprogramuje si přesně rozvrh dne a jede jak podle budíků. Ale ženská? Ta utratí půl dne volovinama a lapáriema a na ty základní věci pochopitelně nezbyde čas. Přesně a to jsou ty konce. ano, No. to ji říkám pořád. No a háček je v tom, že tu chybu nehledá v sobě. Ne, tu hledá v tobě. No, samozřejmě, v nás. No. Já jsem to bohužel pochopil pozdě. Co? No, že ženská je něco primitivnějšího, bezbranějšího, a že když s tím chceš žít, tak jí musíš prostě nějak pomoct. Pomoc. Ale jak?
Čemu se směješ, prosím tě? Hele, seber se a skoč pro odbornou literaturu. 7:35 až 7:50 dítěte krmení. 7:55 až 9:00 dítěte hraní. 9:00 plenek, praní, počátek plus krmení příprava. Kluci, tady píšou, že můžou od malinka spát na bříšku. Je to možný? Hele, tohle si proštuduj doma, ty, třeba na bříšku, a teď koukej spolupracovat, jedem. Tak já to dám do paměti, jo? No. Počátek prání plen, ano, plus krmení. Dáme si vláček, jo? Brzda. Ahoj, rodino. Ahoj. Ahoj. Nazdar. Je, hele. Máme něco pro maminku. Jo. Terezo, konečně jsem na to přišel. Vypracoval jsem ti harmonogram dne. Cože? Pojď, já ti to ukážu. Nechte chvilku maminku samotnou, jo? Počkej, já si mu Davídka sebou. Dobře, tak vezmi Davídka To se sebou. nestane. A podívej se. Tak, tady to máš přesně všechno vypočítaný. Jo, kolik spí průměrně 7měsíční dítě, hele, to je dobrý, to spí skoro pořád. Teďkon dál, kolik spí Davídek. Nechceš ty děti dát radši pryč? Ne, nechci, mluv klidně dál. Teďkon tady máš, jsem ti spočet... No, Tereska, kolik spí? Taky, jo? Tereska, ano, přesně všechno. Spočet jsem ti intervaly krmení například, jo? Přesně je vypočítáno čas na přípravu jídla, čas na hraní. Počkej, nech to možná nezloknu teďkon, jo? No, Ježišmarja. to je dobrý. Čas na hraní a tak dále, jo? Teďkon, tohle je zajímavý. Vlastní krmení 10 až 15 minut, jo? A taky jsem si někde přečetl, že nechat dítě, aby se loudalo s tím jídlem díl než 15 minut, to je prostě nevýchovné. No šmitec. 15 minut, ať se naučí pořádku, že jo? No, teďkon. Tady jsem ti to rozpracoval všecko hodinově, vidíš? Hele, počkej, netrhej mi to je důležitý. Praní prádla, čas na zakládání prádla 2 minuty, no 2 minuty to uznáš, to je teda veliká časová rezerva, že v tom teda dá. Teďkon vyndání, taky 2 minuty, věšení 8 až 10 minut. Teresko, pojď sem. No taky zavolej, já tě tady. Věšení 8 až 10 minut, jo, no prostě podívej se. Při správném postupu a při trošičce logického myšlení se můžeš nádherně to je taky tady přesně, od 15:30 do 16:30 věnovat angličtině, od 19:30 do 20:30 gobelínu. Potom mě. Časově neomezeně. Podívej, když si to dáš dohromady tadyhle, ale Terezo hlavně, tadyhle, tak si dáš Bene. Já ti řeknu, že bych chtěl mít tolik volného času, kolik máš ty. A myslel jsi taky na katastrofy? Jaký katastrofy? No katastrofy. No katastrofy ty prostě neexistují. Uvědom si, že katastrofu vždycky způsobí nějaká chyba, nebo omyl. No a ty si prostě omyl nepřipostíš, tady to máš všechno vypočítané. A kdy mám cvičit? Víš, že chci cvičit, ne? Cvičit můžeš průběžně. Ano, já jsem se teď díval v televizi na pořad, jmenovalo se to Slovo lékaře rady maminkám. Ten nesmírně zajímavý z hlediska jednoduchosti a prostý logiky. Povídal tam třeba, že si spousta maminek stěžuje na to, že prostě nemají na cvičení čas. Malí děti nemají čas. A přitom třeba může mít nádobí a při tom nádobí, jak myje, udělá si pár dřepů, no nesměj se tomu, nebo jdeš si pro hračky, to je cvičení, tak nejdeš normálně, ale jdeš prostě tak, že nepokrčíš kolena, ano. Nebo jdeš vyndat prádlo z pračky, no tak prostě tam jdeš, ale jdeš tam po patách, nebo po hranách, nebo po špičkách. Ty jsi to viděla, jo? Jo, viděla. Krásný pořad. Ale mužský jsou natvrdlí, on to doopravdy nechápe. Ale prosím tě, když si to náhodou uměj pěkně spočítat, pojď sem s tím cíkem. Ale spočítal to on mě a na minutu. Jak mu to vyšlo? To si umíš představit, že doma nehnu ani prstem a ještě mám Bene. Já nevím, jestli mi to dělá naschvál, nebo jestli mě má vůbec rád. Ty, prosím, ale no fakt. Ale má tě rád.
Jenomže ty ho musíš brát jako mužskýho. Jak mám brát mužskýho? Jako malý dítě. Podívej se, mužské bytost, se kterým nemůžeš jednat s otevřeným hledím. Když ho mám ráda. Když ho máš doopravdy ráda a chceš si ho udržet, tak už vůbec ne. Tak ti nerozumím. Jenomže, holčičko, to by si měla. Já ji rozumím náhodou naprosto. Podívej se. Řekni mě, jak dlouho jste spolu? 8 let. No tak vidíš, to si můžeš gratulovat, že s touhletou naivní, zamilovanou přímočarostí ti to tak dlouho vydrželo. Moniko, no nekoukej, teď je potřeba pomoct, vysvětluj. No podívej se, ono není ani co. Protože jestli z něj ještě chceš udělat člověka k obrazu svýmu, tak po 8leté manželství to je přece skoro pozdě, s tím se musí začít okamžitě nejpozději po svatbě. No a Monice můžeš věřit, koukni, 3 děti No. a 15 let manželství bez viditelný katastrofy, no to přece mluví sama za sebe a přitom. Ten její Emil, promiň Moniko, přes všechnu její výchovu je v jisté známky lidské individuality. A s čím se má začínat po svatbě? S názornou převýchovou na manžela přece. Jo. S radikálním odstraněním mládeneckého egoismu. To, když nestihneš ještě v líbánkách, s tím jsou strašný potíže. Počkej. Nepřeháněj to s tou skepsí. Holky, já říkám, nikdy není pozdě. Říkali, Vašek tě klidně zastane. Jen mu to řekni. Je šikovnej, se všem si ví rady. To říkali, jo. No. No tak dobře, no. Ale pod jednou podmínkou. Uvaříš nám a dáš mi na hromádku věci, co si mají na sebe oblíct, jo? A já se potom pokusím objektivně zjistit, proč se nevejdeš do mýho harmonogramu. Do tvýho výborného harmonogramu. To asi bude tím, že jsou ženský nedokonalý stvoření. Asi. 11:30 máchání. Teresko, nebreš, hned jsem u tebe. 11:30 máchání, plen 10 minut. Máchání, plen. A máchání, plen 10 minut. No prosím, to je krásně. Tak, máchání, plen 10 minut. Ježišmarja, to je ta kaše. Ty vypadáš, dej pryč tu marmeládku, prosím tě. Teresko, hned jsem u tebe, počkej, Davídku. Já musím mluvit Davídka, počkej, pojď, Davídku, pojď. Teresko, nepláč, hned jsem u tebe. Teresko, no, neplač. Teresko, hezký. Teresko, prosím tě, co házíš ty obrázky? No podívej se, to je dárek od Dáme se, kdo to k nám bude. No, jak ty dveře. Jo, ježiš. Tiše. U vás je nějak veselo, co? No, proč veselo? No, já ten cirkus slyším až přes zeď. Viděla jsem, že vaše paní ráno odjela, tak... Jo, odjela, pozítří se vrátí. Můžu jít dál, prosím vás. Proč byste chodila? No, nazdar. Co to je? Prostě, co jste jim to uvařil? To je oběd. No, čím je chcete nakrmit? No, to je v pořádku, nestrejte se mi, ještě tady máme marmel. Ježišmarja, prosím vás. Víte co? Myslím si, že by nebylo dobré, abyste si nás zůstával doma sám. No, tiše. Manžel jede zítra k vodě, tak vás vezme sebou. Já vám na ten výlet uvařím pořádnou polívku. Promiň, já už jsem to nehrála 5 let. To je. Ale připadám si jako zrádce. Koho jste zradila? No Vaška, děti. No, to je klasický příklad myšlení šejdrem. Cože? To je přesný terminus technicus pro tvůj způsob myšlení. Tahle moje přítelkyně si totiž myslí, že všecko musí a může jenom sama, že by se to bez ní vůbec neobešlo, víš? Jak to? No kdo u vás vstává v noci k dětem? No přece já. Vašek dělá, já mám mateřskou dovolenou, ne? No jistě to vidím, jakou máš krásnou mateřskou Ale tak dovolenou. děvčata. Já ji musím trošku vyburcovat. Pojď si sednout.
Emil vaří báječně, vážně. Teda vařím, teďka momentálně krájím. Ale jinak váží, to si taky neuměl. Já to jsem neuměl, ale to jsem se prosím pěkně všecko naučil. Peru, vařím, šiju, nakupuju. Jsem připraven pro boj i pro pochod manželství. Asi tomu rád, drahý. Jsem tomu velice rád, má drahá. Vaše slova jsou přímo balzám na moje nervy. Jenom lituju, že tady nesedí Vašek, aby se z toho vzal po naučení. Ježíš, podívejte. Slova ještě nikdy nikoho nezachránila. To musí každý totiž zažít na vlastní kůži. Jen dál, Sokol. Totiž ne tak. Vy ženský to máte daleko jednodušší. 9 měsíců toho prcka nosíte, jednoho dne ten prcek zakřičí, pověsí se vám na krk a vy ho máte na krku po celý život. Když to my to sledujeme jen tak zpovzdálí. Nám dají jednoho krásného dne do náručí takovou malou vánočku s malou namodralou hlavičkou a my s tím jdeme pomalinku, opatrně po nemocničních schodech, rovnou do taxíku a tam najednou zjistíme, že k tomu necítíme ale vůbec nic. Vůbec nic? Ne, vůbec nic. No taky není divu. Kdy ten prcek se nám vetře do rodiny a vdeme nám ženu. No ne, no tak každý to cítí samozřejmě úplně jinak. Vy nám to děťátko přistrkujete, chcete, aby jsme ho vozili, aby jsme ho nosili, aby jsme hlavně viděli, jak vy to máte vy ženský těžký. Takže prosím vás, jaká pak zrada? Buďte ráda, že Vašek je trošku ve světě a že ochutná ovoce se stromu poznání. A vlastně je to takový záslužný pedagogický čin, který je hodnej Jana Amose Komenského, ne? Teda, nechci být vlezlej, ale je to žůže, co? No jo. Je tady krásný. Počkej, Davidku. To nemůžeš, víš? Hezky dej, tatičko. Brejličky, to bychom netrefili domů potom. No a běž si hrát tam chviličku s Bohunkem, běž. Jo, ty neumíš chodit, veď? No tak les. Teda ne, že bych chtěl být vlezlej, ale neměl byste jim dát tu polívku. Zase? Nedělají nic jiného, jen se spolu? To víte, rostou. My už dávno ne, a taky se pořád futrujeme. Tak pojďte, děti, pojďte, Davidku. Teresko, pojď sem. Pojď. Honem, bude papu. Tak. Výborná domácí polívčička. Od paní Dvořákovi, víš? Tak. Trošičku. No počkej, tak se to takhle, pojď. Opatrně, je to horký. Dejte jim talířek. No jo. Talířek. No jo. Talířek. Tak. A uděláme talířek. Tak. No, šup. Ano. A máme talířek. Co? Co je to? No tak mají hlad, vidí potravu, budou potom. Jde atavismus. To je čuňárna! Kdybys tu byla, ještě zůstala. Ahoj, co je k večeři? A je. Co je k večeři? Ahoj. A jak jsi směla? Já výborně, a vy? No, my taky. Kam jdeš? Do kuchyně něco si vemu k jídlu. Tam radši nechoď. Proč? Co ti udělali? Úplně ho zničili. Tvůj výborný harmonogram. Ne. Můj klid, můj životní rovnováhu roztrhali na cucky. Harmonogramy nechali neřádí. Teresko, ne.